Destilerka Svach, která se nachází v areálu golfového rezortu Svachova Lhotka nedaleko Českého Krumlova, zahájila 3. prosince svůj provoz první destilací. Dneska začíná historie destilérky Svach. A proč jste se rozhodli pro destilérku? Už nějakou dobu tady velice úspěšně působí pivovar. Přesně tak, máme pivovar. Pivovar vlastně funguje a je na něm nejvíc práce v létě, tak jsme hledali, co bychom dělali v zimě, a tudíž nás napadla destilérka. Trošku je to součástí toho je i ten pivovar, kdy jsme se rozhodli vyrábět tu whisky, protože pro výrobu whisky začíná ten proces v tom pivovaru. Prvním produktem, který prošel destilační kolonou, byla slivovice ze švestek Stanley. Whisky je složitá výroba, hlavně v tom, že musí 3 roky ležet a my ji nemůžeme prodávat dřív jak za 3 roky, a to ještě není úplně to optimální. Ideální whisky je 12-letá a více. Takže proto, aby jsme do té doby měli nějaký produkt, s kterým se můžeme uplatit na trhu a čerpat nějaký tržby, tak musíme vyrábět ovocné pálenky. První pálenky s brandem Svach budou k ochutnání v únoru 2016. Destilerka se chystá vyrábět také krumlovskou pálenku. Ta bude určitě vítaným dárkem pro návštěvníky Českého Krumlova. Při návštěvě destilerky budou moci hosté také ochutnávat. Teď se nacházíme vlastně v části, která je vyjmutá z daňového skladu, což znamená, že se tu dá i chutnat a koštovat. Takže my tomu říkáme koštovna. Je to vlastně uspůsobený pro zhruba 32 lidí a sem zveme prohlídky, zveme sem všechny hosty našeho rezortu, golfisty, a je to určeno pro všechny návštěvníky Svachovky. Slivovice, vínovice nebo hruškovice Svach bude k ochutnání již brzy. Jaká bude zdejší whisky, to se dozvíme nejdřív za 3 roky.